Psychicky týraná a zneužívaná otcem, naivní zranitelná hus trpí utkvělou představou, že když ji zradil fotr, najde spasitele. Čo? Typ mentální prostitutky, která na počkání nabízí své nitro za pár pěkných slov. Své zdevastu... Čo jim trebe? To je idiot. Áno, to som ja, Palo Cvikla. Vám už úplne drbe?